25. listopadu 2023 se v restauraci Usinka konalo tradiční setkání českotřebovských přátel motosportu. Poprvé se zde takto sešli před 10 lety. Od té doby mimo covidovou dobu každoročně. Jirko, jak řekneš, tak začnu. Počkej, ještě jde tady Olda. Jo. A už to bude dobrý. Takže, vážení přátelé, já děkuji moc Jirko za pozvání. Jsem rád, že jste vyšli ven a že jste se přišli podívat, i když se pak hlavně budete fotit. Předvedu vám něco málo z toho, co umím, ale samozřejmě může to být jenom trošku, protože věřím, že nejenom mě, ale i vám je docela zima. Jo. Takže, na úvod vám ukážu takzvaného bigloopa, je to soutěžní disciplína, ve které jsem soutěžil v roce 2007 v Clermontu v Oklahomě. V roce 2003, když jsem byl v Las Vegas, tak jsem tohle ještě neuměl. Bigloop je velká smyčka, kterou si roztočíte kolem těla. Vypadá to takovýmhle způsobem. Jo, takže takovýhle lasičko a naučíte se takovouhle figuru. A když už vám to potom jde, tak si s tím začnete cvičit. V teple vám řeknu další podrobnosti. Ještě pořádně neumějí udělat tady a už do toho chtějí podupávat, jo. A nebo liftovat. Tak. A teď si vezmu, jenom tohle beru, jo, jinak tohle dítě jsem měl na výcvikovém táboře, původně jsem myslel, že mě tam táta nadspal, ona pak přijela, to je Jirko, jo, aspoň teda říkal, a ona přišla s tím, že by se chtěla naučit práskat bičet a vrátila se z tábora a uměla. Tak, přátelé, to, co vám chci ukázat, je otevírání piva bičem. Ale aby to nebylo tak jednoduchý, tak to pivo si takhle z toho seberu. A je tu někdo, kdo by to chtěl zkusit? Ne. Možná, že bychom museli dojít pro další, že? Ne, už se máme rádi. Rádi, neradí. Tak, tohle si nechám zase asistence podržet. Tak, a než otevřu pivo bičem, tak vám ještě něco málo zapráskám. Jak jsem k tomu přišel a co, to vám řeknu v teple. Takže jenom takhle, nechal jsem si odsunout auto. Takže asi takhle vypadá, když se dělá se s toho bičem. Pekty. A protože jste hodní, tak vám ukážu ještě něco. Takže takhle vypadá, když se dělá se s toho. Asi vítr má, ale. Jo. No a teď konečně jde do tvýho. Odevřeme to pivo. A už to někdo viděl? Ne. Ten efekt, co vidíte z toho, vidíte? Jo? To není normální, ale to je to, že ten koneček je mokrý, jo? Takže, vážení přátelé, má někdo nějaký nápad? Otvírák na tyči. Chytrej. Samozřejmě, normálně to nejde, mám na to otvírák. Ale nepodvedu vás. Uvidíme, jak tohle s pivo je. Ten efort jsem se nacvičil v Austrálii. Tak, hlavně vyšel. Jo. Na 50%. Tak, ale to není všechno.
Teď ho zase zavřu, ne? Nezavřu! Vypije. Já vám ještě ukážu, jak my vyrábíme drž. Jak my vyrábíme vlahovýho točeru. Doufám, že vám nerozsekám auto. Tady obchodníkovi. To je velký, to nevadí. Vitrínu. No, vy všichni většinou pamatujete, když se chodil pro mlíko, že jo? No. Takže by to takovýmhle způsobem mělo fungovat. Pomalinku už mě zadek povoluje. Dá se to zvládnout. Ale můžu se pochlubit, že mi to i někdy vyletělo. Zapráská dvouma bičema zároveň. Pojď, Vicky. Koukali, ať budu to louzat. A teď pro vás kobojci. Abyste byli vidět vpravo, tam není vidět. Dobrý. Výborný, děkujem. Hostem listopadového setkání 2023 byl Honza Betlach, který si sebou přivezl mimo partnerku a pejska také náčiní, se kterým uspěl právě před 20 lety na kovbojských soutěžích v Las Vegas. To bylo na jeho prvním americkém zájezdu. Měl co předvádět a umí o tom dobře vypravovat. Upoutávkou na setkání byl letos žlutý kamion Davida Skalického. Zasloužil si obdiv i komentovanou prohlídku. Byly zde vystaveny i další soutěžní motocykly ze stáje Jiřího Sinka. Dnes se s nimi setkáte jen málo kde. Každý rok je zde k vidění něco jiného. Základem je především setkání kamarádů, kde stále o čem si povídat a na co vzpomínat. Bych ještě chtěl zazpomínat na naše kamarády, kteří už tady nejsou mezi námi. Jo? Tím, jak my jsme starší a starší, my si to neuvědomujeme, tak mladých moc sem nechodí, ale měli by přijít ještě. Jo? Takže nás opouště, jo? Jako opustil nás Láďa Váňu, Karel Rajskej, ten poslední to tak jenom pár... Láďa Buřivalů. Jo, ono by se našlo víc. Kliáš. Vaše Kliáš, no tak to už jsme měli. To už je díl, takže... Tonda Šimek. Jo, Tonda Šimek. Dejte mu věčnou slávu. Jo, takže, že vlastně je dobrý, že se scházíme a že můžeme ještě vůbec tady bejt a že si můžeme povídat o tom, jak jsme byli hrozně dobrý. Já si myslím teda, že jo. Já nevím, jak ví. A... Chtěl bych jenom, abyste teda na ně měli tu hezkou vzpomínku. To je asi tak všechno, co já jsem chtěl říct, ještě jenom technická. Tady je občerstvení, který je pro všechny gratis. Tak si berte, co chcete. U těch sladkých guláš je tady řízký. Prostě choďte si, nikdo vás nebude v občerstvu obsluhovat. Jo, berte si podle
chuti je toho opravdu hodně. A jsem velice rád, že tohle takhle může fungovat a že to funguje. Děkuju a pasme se. Honza Bedla. Honza Betlář ještě vám řekne pár slov o tom, jak se stanete kovbojem v Las Vegas. Venku nám byla zima a snažil jsem se vám ukázat takový to aspoň základní, co rád při vystoupení dělám. A řeknu vám, ještě jsem chtěl navázat tady, jo, na Jirku. Když jsem byl v tom Las Vegas, tak tam byl Indián a ten se jmenoval Chichi. A teď nerad bych to poplet. Jestli 9 nožů za 6 vteřin nebo 6 nožů za 9 vteřin dokázal naházet člověkovi kolem hlavy. Jo? A tady u nás v republice většinou, když někdo něco takového dokáže, tak pak chtějí, aby jim to zase ukázal a zase ukázal a zase ukázal. Tam to tak není. On to udělal jednou při nějaké soutěži a kdekoliv přijede, tak ho vezmou na pódiu a řeknou, to je Chichi. Hodil tolik a tolik nožů, jo, za tolik a tolik vteřin kolem hlavy. V životě nikdo jiný to nedokázal a ten, co se mu postavil jako figurant, to byl taky borec. Jo. Všichni mu zaplácají a uznávají ty lidi, kteří něco dokázali a nenutějí nikoho, aby to furt a furt opakoval. Ten figurant to přežil? Figurant to přežil, dokonce byl tady v republice. Jo. Byl to můj učitel, Práska, jmenoval se Mardovip. Jo. Takže, vážení přátelé, dělal jsem různé věci, jako asi každý z vás, a při jedné soutěži jsem se dostal, to bylo s Lukem, jsem se dostal na závody a tam, kdo si měl bič. A teď on s tím bičem práskl a říkal, tak to umím taky, ne? Jo? Jestli jste znali třeba Karla Gregorovýho, no, ten upletl bič, jo, judu, a ty jsme, že jo, a každý, kdo byl odvážný, jak si sundal kimono, tak to bylo pak na zádech poznat, že jo. No hrozný, co jsme s tím bičem dělali, neuměli jsme nic. No takže jsem to tam zkusil, no tak jsem to rozmotal, ty křápanec, když se to povedlo, jo. Bylo vidět, že ten či byl jeho bič, že se mu to moc nelíbí, jo. Dneska, když mi to někdo dělá, tak taky nejsem rád, protože to práskání jde velice zlehka. To není o síle, ale to je správným provedení prásku. No a ten kluk vzal ten bič a udělal bim, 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 bim. A já byl v háji. Takže jsem si objednal bič, to bylo v roce těsně před 2000. Ve 2000 mě přišel bič, no a začal jsem chodit po lese, zkoušel jsem práskat. Je zajímavý, že lidi nemají rádi, když to trénujete. Jo, chodil jsem k Floriano i různě do zahrádek a vždycky mě vyháněli. No, ale postupně jsem se to něco málo naučil, pak jsem se dostal na jedny závody na Šiklách v roce 2001. Tam jsem neuměl nic, ale byli tam lidi, kteří mě něco ukázali víc. V roce 2002 už jsem se zúčastnil první soutěže a byl jsem druhý v amatérech. A zrovna taky byl na Lhotce ten Bramborák nebo co, to dělal Sameťák, a tak jsem tam měl první svoje vystoupení. Jo. Když to porovnám s dneškem, no úplně něco jiného, ale bylo to krásný. No a přišel rok 2003 a už jsem byl členem klubu a ty z toho klubu mě oslovili, jestli bych, jo, taková drzost, nesponzoroval jejich zájezd do Ameriky. Já jsem říkal, sponzorovat to nebudu, ale v Severní Americe jsem ještě nebyl a tohle je takový docela rozumný důvod se tam podívat, pojedu s váma. No, tak jsem si vyřizoval vízum, to jsem neměl ještě 7 dní před odletem. Jo, všechno to bylo takový trošku náročnější, ale dopadlo to a jel jsem tam fotit a natáčet. Jo? No a teď ještě ty věci byly kolem toho takový zajímavý, protože celá ta parta, která byla, tak tam byli pistolníci a vrhači nožů, no a na letišti v podstatě pistole, nože, jo, to se jim nelíbilo, jo, bylo to špatný. Teď ty kolty, co jsou vlastně jenom na slepý, tak
na letišti je měli vyndaný takhle zvenku, že jo, a to už ten můj kolega, když se to táhlo, přišel jeden, druhý, pak jich tam bylo 10, nikdo nedokázal rozhodnout. No a když už to bylo trvalo dlouho, a taky jim chtěl říct něco v tom duchu, že to je jenom slepý, a tak proto natáhl ruku. Viděli jsme 10 lidí, jak leží na podlaze. Jo, takže i tohle to bylo zajímavé. Dolítli jsme do Las Vegas, kde probíhaly teda ty soutěže. Není to úplný mistrovství světa, ale je to jakýsi White West R Club, který už dneska zase nefunguje, jo, protože jak odejde ředitel, odejde všechno většinou. No, a sešli se tam westernoví umělci, ale z celého světa. Jo? A teď se tam předváděli, co kdo umí. Byly tam ty workshopy, jak tomu dneska říkají, že jo? Takže jsme se navzájem nějaké věci učili, předváděli. A pak tam byly soutěžní disciplíny. Mimo jiné tam byli velice zajímaví lidi. Byl tam jakýsi pán, který se jmenoval Alex Green. Asi vám to jméno nic neřekne, mě teda do té doby jaký neříkalo. Akorát, že jsem viděl, že jsem se učil podle jeho videa, který byl samozřejmě čorknutý, učil jsem se podle jeho videa práskat. No a teď jsem ho tam viděl v Las Vegas v té hale a on to byl takový normální, tak jako my, každý tady, jo, nosil židle, jo, je to prostě nadchlo a já jsem šel za ním a teď jsem ho pozdravil a svoji skvělou angličtinou jsem se mu snažil vysvětlit, že bývá často u nás doma. Což on dlouho nechápal, no a já mu říkám, že se učím podle jeho videa. On se na mě vrhl, začal mě objímat, jo, no bylo to krásný, pak mě věnoval, protože jsme se zpřáteli, tak mě věnoval, to je to know-how. Prostě mi věnoval koncovku na vystoupení, jo, v podstatě to byla ta flash, prásk, a omotávka a namotání. To on vymyslel a já jsem to od něj oficiálně dostal. To, že to dělají všichni ostatní, to je sice to, že to okoukali, ale já jsem to dostal, byl nadšený, jak jsem se to rychle naučil, bude by ne, když jsem to okoukal z toho videa, už jsem to udělal dobře. No ale tenhle jsem pan Alex Green dělal ve filmu Zorro, tajemná tvář, Dublera Anthony Hopkinsovi, v tom srážení svíček a práci s bičem. Jo? Za jedno teda ho učil a za druhý některé ty triky tam dělal já, teda dělal on, ne já. A vrcholem bylo, že v podstatě mě pak přines fotku Anthonyho Hopkinse s věnováním přímo mé osobě. Jo? Bohužel Anthony Hopkins nepřišel, ale mám to. No a teď teda probíhaly ty akce, byly tam soutěže lasarský, bičařský, vrchnož, hod nožem, hod tomahavkem a show. No a byly tam teda ještě ty workshopy a teďkom v rámci těch workshopů tam různý lidi ukazovali, co umějí, co nikdo jiný neuměl. A já jsem teda taky vystoupil a teď jsem jim ukázal, jak se práská tím bičem, tak jsem si v ruce protočil bič, držel jsem ho takhle, to znamená blbě, že jo, a začal jsem práskat tímhle s tím. Hele, to byste neviděli, jak oni to rozebírají, jak to studujou, každý detail probírají, jo, prostě oni každou tu leptákovinu prostě strašně berou, jo, strašně to. No a pak teda konečně byly ty soutěže, byla soutěž v trefování cílu, to se trefovali takový kelímky na stojánkách, pak tam byla soutěž s jedným bičem, sestava do 2 minut, s dvouma bičema sestava do 2 minut a byla tam soutěž, to se jmenovalo Zorro, nějaký test a zhášely se svíčky, ale bylo to schované v takovým dřevěným trojuhelníku a byly tam jenom díry. Jo? Ale i kdyby se to bylo povedlo, jo? Komu se to povedlo, to se nepovedlo, bylo 5 svíček, tak odměna byla $3,600. Jo? No, to se mi nepovedlo. Nejlepší byl Austral Lafton, ten, a to ještě pravou rukou, 3 levou rukou, 2. A on tou pravou rukou to opravdu pozasínal, ale tou levou rukou to nedal. On teda byl trošku podvodník, jo? Oni tam vůbec byli podvodníci. Tady vidíte, že je na konci to
kdo by chtěl to, tak je. Rukojeť, pletená část, nástavec a práskačka. A tady je taková jako štětička a ta dělá ten rámus. A taky když jste viděli, že pak je namočená, tak z ní vylítává ta voda. Je to takový krásný efekt, ale pro mě žádná zábava, protože jak ten bič navlhne, tak chodí jináč. Jináč těžký a někdy se s nimi praštím. Jo? No a on tady na tom konci měl normálně holicí štětku. Jo? To byl takový chlupáč, takže pak to asi bylo mnohem jednodušší. Samozřejmě musel být dobrý, musel se trefit, jo? Ale zřejmě ta štětka dokázala tu svíčku mnohem líp zhasnout. No, a skončily tyhle soutěže, a já jsem teda všechno natáčel a takový, a teď bylo vyhodnocení výsledku, a tak zase, protože ty naši věděli, že vyhráli, tak já jsem natáčel a měli jsme vítěze, nebo druhý místo za dva biče, bylo tam nějaký první místo za žonglování s pistolem a takový. No a teď vyhlašovali soutěž, byla to soutěž, se jmenoval Smith, a to byla ta sestava s jedným bičem. A teď tam na třetím místě byl ten Austral Lafton, jo, skvělý člověk. Na druhém místě Fred Schneider, polobůh, na něj, když jsem jako viděl, jak práskal, tak jsem stál vždycky s otevřenou pusou a strašně jsem to obdivoval. A teď vyhlašovali vítěze a říkali, Jan, já natáčím jako blbej, že jo, a to. Ještě k tomu Jan. Oni mě chtěli říkat, myslím, John, že jo. John je anglicky, Jan nebo to. Ale zjistil jsem, že Jan jako jméno, oni mají taky. Tak jsem si nenechal říkat po jejich, ale nechal jsem si říkat ten Jan. No teď, když hlásili to moje jméno, tak někdo tam do mě šťouk, že tam mám jít. Když natáčíte, možná, že to víte, když natáčíte, nevíte, co se kolem děje. Sledujete záběr, abyste jako všechno správně. No tak někdo mi vzal kameru. Já jsem tam běžel nahoru, teď oni mi dali do ruky takové nějaké něco, jo, dostal jsem obálku, jo, všichni mi tleskali, no a pak jsem zjistil, že jsem teda získal první mých 100 za techniku a styl s jedným bičem, jo. Když jsme se vraceli domů, tak všichni to prodávali jako mistr světa, ale já bych chtěl říct, byla to soutěž, bylo to milé, vyhrál jsem, nemyslím si, že jsem byl nejlepší, ale nejvíc jsem zaujal. Ono to není soutěž jako na body, jo, na čas, ale kdo nejvíc nějakým způsobem tu porotu osloví, tak se mi to povedlo. No. Ale byla to taková popelkovská záležitost, protože já jsem neměl soutěž, já jsem se přihlásil jenom jako dodatečně, abych se tam nenudil při tom natáčení. Takže takhle to bylo s tím mistrovstvím světa. Kolik bylo v té obálce? Právný dotaz. $100. 150 bylo vstupný. Ale o ty peníze samozřejmě nešlo. Bylo to krásný pocit. Chovali se k nám nádherně. Jo. A musím říct, že to byl pro nás nádherný zážitek i velká zkušenost i pro pořádání soutěží tady u nás v republice. Tak. Takhle to bylo s tím mistrovským světem. Takže soutěžní biče máme 3 metrový a 2,70. Takže děkujeme Honzíkovi. Já děkuji, že jste mě vyslechli a bavte se, píšte a... Tady přišel místní motokrosář a kde máš dceru? Třeba. A má koleno v prdeli. Hlavně jsme zvali tu jeho dceru, protože ona jezdí motocross. Jo, začala. A dobře. A on taky, ale to už je strejda jak mý skoro, víte, on si myslí, že ne, ale prostě to tak je. To je Karel Melikár. Jo, dobrý večer. Ještě jedna věc, já jsem to pověděl. My tady máme bohatou souboru od firmy FG. Od firmy FGR, Milwaukee, pak tady máme od Castrolu, pak tady máme Autosynek SRO, krásný ceny. A teď
vás obejde moje milovaná vnučka a vnutí vám losí. Ale věřte tomu, že skoro každý vyhraje.